Tak, tohle je video pro Honzíka, ahoj Honzíku, ale věřím, že se bude hodit i dalším lidem. Ukážu, jak změnit fotky, zmenšit jejich velikost konkrétně, a to hromadně. Dnešní fotoaparáty poskytují spoustu fotografií, které jsou ve vysoké kvalitě, v tak vysoký, že spousta lidí vůbec nepoužije, nevyužije to. Naopak chceme fotografie sdílet různě mezi přáteli na sociálních sítích a jinak, nebo mailem, a nechceme ty šílený data posílat přes síť. Potřebujeme v nějaký rozumný kvalitě, kde nám stačí se na to mrknout, ale v té šílený kvalitě je nepotřebujeme. Takže ukážem, jak na to. Já ukážu, jak to dělám já. Používám na to program Album, který je zdarma, můžete si ho stáhnout zdarma na internetu. Už jsem si tady otevřel program Album, to je on. Vedle jsem si otevřel fotky, které chci zmenšit. A jediné, co potřebuji, označit ty fotky teďkon a přesunout je do toho Alba. Označím je myší. Tady mám fotky pocať, dál už jsou to videa, ale tady vidíte, že mi jedna fotka ještě chybí, dál už jsou videa. Tak abych si nezrušil to označení, co tady už mám, tak stisknu klávesu Ctrl, už jsem pustil mezi tím myš a teď jenom ťuknu na tu jednu fotku, pouštím klávesu Ctrl a jdu nahoře, tady naopak máme jedno video, který tam nechci, není to fotka, takže zase držím klávesu Ctrl a odznačím fotky. Teď čapnu jakoukoliv fotku, třeba tuhle, když jsou všechny označený, a takhle přetáhnu do toho Alba, šup, pouštím, kopírovat, třeba to je úplně jedno, jména, to je úplně jedno, to je, kdybyste dělali webový alba, tak si tady dáte nějaký úžasný názvy. Já tady dám třeba tohleto, protože ten programek vyexportuje ty zmenšené fotky a udělá z nich úžasnou stránku na web. To nás nezajímá teďkom primárně, ale kdyby vás i tohle zajímalo, doporučuji ten programek, dá se v tom dělat spoustu zajímavých věcí. Tak, dám OK, fotky už mám tady. A teď potřebuji někde nastavit tu velikost těch fotografií. Já jdu tady do toho vzhled a styl. Je mi celkem jedno, co tam bude, pokud se zabývám těma webovými prezentacemi, tak bych si s tím tady hrál. Mně to je celkem jedno v tuhle chvíli. Dám tohleto ozubený kolo, kde nastavím velikost těch fotografií. Tady na téhle kartě obrázky. Náhledy jsou zase, velikost náhledu je pro webový, pro ten web, kde budou náhledy těch jednotlivých fotografií. Tady mě to je celkem šumák, vyberu si velikost těch fotek. Nebojte se, nebudou to čtverce, jak je to tady naznačený, bude to krásně proporcionální. Takže já dám třeba tu nejvyšší velikost, i tak to bude hodně zmenšený oproti klasickým fotkám, který ten fotoaparát vysokým rozlišením poskytuje. A dám OK. A pokud mě nezajímají nějaký ty webové nastavení, tak dám teď už jenom tady vytvořit album, ono mi to takhle zachroustá a za chvilinku mám spoustu zmenšených fotografií. Nemusím tedy dělat nějakým malování nebo v jiných programech jednu za druhou. Pak dám otevřít složku. Kdybyste chtěli, kdyby vás zajímaly ty webový alba, že byste si to chtěli nahrát třeba na své webové stránky, tak tady vám to vygenerovalo veškerý soubory, co k tomu potřebujete. Já vám ukážu, když už jsme u toho, jenom na okraj. To nebylo předmětem tohohle videa, ale můžete se mrknout, otevřete tady ten soubor Index a vyhodí vám tu takhle krásně prezentaci na základě toho zvoleného skinu, který mě teď nezajímal. A vidíte, můžu si takhle ty fotky dokonce krásně prohlížet a dát to na web. Tak, ale tohle to ruším, to mě nezajímalo, teď nás zajímaly přímo ty fotky. Takže pokud chcete přímo ty fotografie samotný, bez nějakých těch webových vychytávek, kliknete tady do toho Slides a takhle ty jednotlivé složky, já to mám zrovna seřazený asi podle názvu, mohl bych si to někde seřadit, jsem nemyslel, seřadit podle typu, to je ončo, a mám takhle ty jednotlivé fotky pohromadě a zase si je označím myší a udělám si s nima, co budu potřebovat. No, hotový zmenšený fotky. Tak, to je všechno. Tak zas někdy. Naschle, ahoj.